Pokud sledujete mé testy, možná jste si všimli, že BMW už jsem tu neměl hodně dlouho. A proto, přestože bych rád otestoval benzínovou zadokolku s manuálním řazením, jsem se docela hodně těšil i na tenhle dieselový automat s pohonem všech kol. Nové pětkové BMW je majestátní. Nechme teď stranou bílou barvu, to by byl boj s větrnými mlýny. Tohle auto je v jakékoliv barvě opravdu velké, a to jak zvenčí, tak zevnitř. Zároveň se mu ale daří vypadat vyváženě a musím říct, že se mi postupem času začíná opravdu líbit. Zejména s přidanými spoilery a na 20-palcových kolech mu to skutečně sluší. A tím se dostáváme k tomu hlavnímu. Tohle auto má totiž příplatkové prvky z katalogu nové řady M Performance. To prosím pěkně nemá nic společného s vozy divize M. Takhle výslovně to píšou v knížce, kterou jsem k autu dostal, abych náhodou neřekl nějaký nesmysl. A také tam píší o cílové skupině. Jsou to zákazníci, kteří mají zájem o motoristický sport, techniku, značku BMW a tuning. Asi víte, jaký je můj pohled na tuning, jenže on není tuning jako tuning. Automobilka zaprvé ví, co dělá, na rozdíl od většiny samozvaných úpravců. A když nahlédnete do tohoto katalogu, najdete tam i úpravy motoru, podvozku a výfukového systému. Potíž je, že jen pro některé motory a zrovna tahle verze 530D mezi nimi chybí. Takže my tu máme jen prvky vylepšující aerodynamiku a vzhled zvenčí i uvnitř. Jde tedy spíše o styling, i když ani to ve skutečnosti nemusí být špatné. Lze sice poměrně s úspěchem pochybovat o smyslu karbonového lízátka a semišového volantu v těžkém naftovém sedanu, ale zákazník si to zkrátka žádá. V dnešní době je u většiny lidí důležitější vzhled než skutečné schopnosti. S tím se zkrátka musíme smířit. Navíc musím, i když trochu nerad, přiznat, že se mi tohle auto docela líbí. Kdyby mělo tmavší barvu, aby ty karbonové doplňky, a ano, je to skutečný karbon, tolik nevyčnívaly, bylo by to ještě lepší. I když přední lízátko je trochu nepraktické ve městě, kde musíte dávat pozor na vysoké obrubníky. A tady uvnitř, víte, když se oprostíte od faktu, že semišový volant, nebo pardon, alkantarový, abych byl přesný, je původně závodní záležitost, která zajišťuje co nejlepší držení v závodních rukavicích, zjistíte, že má i v sériovém použití značné výhody, například nemrazí v zimě a nepálí v létě. Věnec je sice na můj vkus trochu příliš tlustý, ale co? No a zbytek interiéru působí velmi luxusním a prémiovým dojmem. Dost ale o přídavných prvcích. Jak jezdí samotné auto? Nová pětka se mi do spáru dostala poprvé a první dojem z ní je, že je skutečně velká. V porovnání s minulou generací se ovšem nedá popřít, že je výrazně celistvější. I z poměrně krátkého ježdění je mi jasné, že bude radost používat ji denně. Přispívá k tomu kromě jiného i možnost nastavit si auto přesně tak, jak to chcete. Třeba tady, kde bývaly polohy Comfort, Sport a Sport Plus, přibyly dnes ještě režimy Comfort Plus a Eco Pro. To proto, že všechny pětky mají teď kompletní ekobalíček Efficient Dynamics, včetně systému Stop Start. Pokud ale chcete jezdit zalevno, bude lepší koupit si třeba model 520D s pohonem pouze zadních kol. Tohle auto je spíš o trochu dynamičtější jízdě. Nebo řekněme raději rychlejší, protože skutečně sportovní jízdě tu brání pohon X-Drive. Při prvotním nájezdu do zatáčky auto jeví chuť z neutrálního chování přejít do mírné přetáčivosti, což je poměrně příjemné. Navíc díky tomu, že tu není aktivní řízení s proměnným převodem, dobře cítíte, co se děje. Jenže pak najednou zaberou přední kola a pokud budete dál přidávat, auto přejde do bezpečného, ale nudného nedotáčivého plužení. Jak jste asi poznali, vzal jsem pětku na mostecký polygon a tady jsou výsledky. Zrychlení na stovku absolvoval Bavorák za 6,16 sekundy. Automobilka přitom udává rovných 6 sekund. Brzdná dráha byla 37,41 metru, což na takhle velké a těžké auto vůbec není špatné. Naftový šestiválec dopřál autu pružné zrychlení z 50 na 80 na třetí rychlostní stupeň za 2,32 sekundy. V přiměřeném kole bylo hned jasné, že auto bude rychlé, přestože pohon všech kol se s námi v zatáčkách trochu pral. Čísla nelžou. S
časem 32,88 sekundy bylo BMW 530D rychlejší než nedávno testovaný Lexus GS450H, Alpina B5 nebo Focus RS500. Tenhle motor má 250 koní a hlavně 400 Nm už od 1750 otáček, což mluví za mnohé. Navíc má i poměrně příjemný zvuk, nakonec je to šestiválec. Nepočítejte ale s tím, že když si budete užívat toho jeho zátahu, že u pumpy kdo ví, jak ušetříte. Mně osobně se ukazatel průměrné spotřeby zastavil na 9,5 litrech. Nové pětkové BMW je velmi dobře dotažené auto. Je tiché, kultivované, prostorné a pokud se vyhnete těm obrovským 20-palcovým kolům, bude i slušně pohodlné. Kvalita interiéru vás den co den bude ujišťovat o tom, že jste své peníze nevyhodili z okna. Rozumově je to možná nejvýhodnější investice mezi přímými soupeři. Srdcařům bude ale trochu líto, že už s tímhle autem není na okresce taková zábava, jako bývala. Teď tohle auto jedu vrátit a musím říct, že se mi moc nechce. Nicméně stejně se ještě pokusím získat k testu nějakou tu zadokolku, protože mám takové tušení, že to bude ještě úplně jiné kafe.